Vítejte u 19. dílu Maratonu živých mrtvých, tentokrát s názvem Válečné bubny zní. Tady ten díl je vlastně o tom, jak Rick dává dohromady všechny ty tři komunity a připravuje se na velkou válku, která potom graduje vlastně v dalších knihách nebo v té další knize, která je rozdělena na dvě části. Tak, jak jsem říkal, v minulém díle jsme se seznámili s těma předchozíma nebo s těma dalšíma komunitama, s královstvím a s Ezekielem, který vlastně tomu velí. Seznámili jsme se s Gregorym, který zase velí Hilltopu. No a teď vlastně Rick potají dává dohromady ten plán na válku s Neganem, jak jsem říkal. Tak, pojďme na to. Ze začátku my tady vidíme Maggie, která si zoufá u hrobu Glena a seznamuje se vlastně s novou postavou, nebo s novou ženskou postavou, která vlastně taky přišla o vlastně svoji rodinu, takže mají spolu vlastně něco společného, takže si i rozumí. Pak tady vidíme vlastně Maggie, která je u doktora a zjišťuje, že je těhotná, do toho je tam vlastně Gregory a my už vidíme takový první nějaký jeho úchylky, že on vlastně na ní koukal, snaží se to nějakým způsobem zakecat, jakože chce vidět, že je v pořádku, chce se ujistit, ale už tam vidíme nějaký zákulisní věci. Jo, tady vidíme potom Sophie, která rozhodně nechce zůstat v tom Hilltopu, vůbec se jí tam nelíbí. A do toho se tam objevuje Ježíš, který vlastně informuje Maggie o tom, že Rick má nějaký plán, protože Maggie je na něj furt kvůli Glenovi naštvaná, že vlastně Glen nezakročil, když Negan vlastně zabil Glena. Tak, pak vidíme, že vlastně Ježíš informoval Gregoryho o plánu, protože potřebuje od Gregoryho z Hilltopu nějaký lidi, takže si vymyslel, vlastně neřekl mu všechno, co potřebuje, neřekl mu, že se chystá na válku s Neganem, ale že chce jenom pár lidí na nějaký výcvik. Jo, ten s tím samozřejmě moc nesouhlasí, řekne mu, nebo nelíbí se mu, že se spojili s Ezekielem, protože tomu moc nevěří, tomu Ezekielovi, jo, má ho za takového arrogantního nějakého člověka, moc nevěří tomu, že by se mohli postavit Neganovi a zároveň vlastně mu říká tomu Ježíšovi, že on to tam právě budoval, že on mu nevěří, všichni ho mají za slabocha, všichni ho mají za zbabělce a jenom ho tam udržujou, jo? Takže ten Gregory opravdu není moc oblíbený. Pak tady vidíme, že Ježíš má spojence tady s tím Kalem, který je někde na té věži nebo na té zdi a jeho informoval o tom, že vlastně potřebuje dostat ty lidi a že mají vlastně u Negana nějakého spojence svého. Tak, pak tady vidíme následně zase nějaký rozhovor mezi Rickem a Claire, teda Andreou. Jo, který vlastně jí vysvětluje blíž ten plán, že se potřebují spojit, že potřebují vlastně pořádný plán, že to potřebují všechno promyslet a tak dále a tak dále. Jo. Michonne konečně tady zjišťuje, že Rick jí celou dobu lhal a vypráví o tom, jak chtěla pověsit ten meč už na hřebík a ten jí přemlouvá o tom, že vlastně už to bude naposledy. Pak tady vidíme s Olivií, kde on vlastně chce zjistit, jaký mají zásoby a že za chvíli přijede Negan a že potřebujou jet vlastně hledat nějaký zásoby, aby měli, co tomu Neganovi dá. Do toho se tady objevuje Spencer, což je vlastně syn toho Douglase, který dřív šéfoval v té Alexandrii. Spencer toho Ricka nemá rád, nevěří mu, věří tomu, že za Douglase to bylo lepší a vlastně tomu Rickovi jakoby dává za vinu všechno, co se tam děje. Tak, pak tady vidíme rozhovor Ježíše vlastně s tím kovářem, teď nevím, jak se jmenuje, a chce po něm, aby mu udělal dýku, potom zjistíme, na co jí má. Tak. Pak tady následně vidíme rozhovor, jo, a my tady vlastně zjišťujeme, že ten Kal z té Alexandrie, nebo z toho Hilltopu, že vlastně byl zrádce a okamžitě po tom, co mu Ježíš řekl, že
má u Negana nějakého spojence a že se chystají na útok, tak vlastně vyrazil rychle na cestu informovat Negana. Takže Ježíš vlastně nasedá na koně a rychle se za ním vydává. Pak tady je rozhovor právě Eugenea s Rickem, který vlastně Eugene je trošku hotovej z toho, že musí vyrábět zbraně nebo náboje pro to, aby zabíjeli lidi. Ono teďka si myslel, že bude vyrábět náboje pro to, aby zabíjeli zombíky, takže je z toho trošku hotovej. Ten ho přemlouvá, že vyrábí vlastně náboje, aby zabíjeli lidi, kteří chtějí zabít je, bla, bla, bla. Pak tady vidíme skupinku, kde Rick říká tady skupince, že se vydávají do království. Oni samozřejmě neví, co je království, ale on prostě takže se vydávají a uvidí se, co se bude dít dál. Ježíš dohání toho Kala, dává mu nějakým způsobem prostě čočky do hlavy, říká mu, že to, co udělal, je špatný, ten si to uvědomí, ale v tu chvíli se tam objeví Neganovo chlapy a dochází tam k nějaký konfrontaci, dostane tam ránu, zvednou se a odjedou. Jo, takže vlastně Ježíš a ten Kal jsou v pohodě tím pádem, Kalovi je odpuštěno, on si uvědomil, že udělal chybu a tak dále. Jo, pak tady vidíme vlastně seznámení té skupinky s Ezekielem, dorazili do království a jsou vlastně z toho hotoví, že všichni se tam chovají jak někde ve středověku, všichni tam nosí brnění, všichni mluví právě jak nějaký takový z těch královských dob, jo, že Ezekiel má tygra a tak dále, a tak dále. Jenomže Mišon to moc, mu to moc nežere, tady tu jeho pózu, vytasí na něj meč, jo, a prostě je taková drsná, jo. Následně je tam taková obrovská večeře, při který my vidíme, že opravdu království je dobře zásobený. A rozhovor mezi Ezekielem a Mišon, kde právě Mišon mu řekne, že je to jenom další debil, který přemluvil lidi k tomu, aby ho poslouchali. Takže my tam následně zjišťujeme nějakou historii toho Ezekiela, který před tou Mišon začne mluvit normálně, udobří se, začnou spolu vycházet a trošku se i do sebe následně zakoukají. Tak, pak tady vidíme rozhovor mezi Rickem a Karlem, kde vlastně mu Rick řekne, že mu vlastně věří na 100%, že už ho nemá za pořád jako za malýho kluka a tak dál a tak dál. Jo, pak tady vidíme, jak z Hilltopu právě odjíždí ta skupinka, kterou si vzal Ježíš a zase tady je nějaká konfrontace mezi tím Gregorym a Ježíšem, kde Ježíš mu prostě dal najevo, že to je prostě sráb a sráč, který se bojí prostě zakročit a že se vlastně myslí jenom sám na sebe. Tak, pak tady je následně nějaký trénink ve střelbě a Andrea vlastně je šťastná, že ty skupinky vlastně se dávají dohromady a že vůbec jako je tam nějaká skupinka, která má tygra. A vlastně vydávají se na cestu do Alexandrie, všichni ty vojáci. Tak, pak je tady nějaký rozhovor, kde vlastně ujišťuje Ezekiel, že, nebo ujišťuje, že Dwight, což je ten spopálený, že opravdu má důvod nenávidět Negana, že opravdu on z nich má tu největší záminku k tomu se proti němu otočit. Ježíš zase ujišťuje Ricka, že Ezekiel má obrovskou, jakoby, že ho nenávidí taky toho Negana, ale že doteďka vlastně byl na to všechno sám. Jo, takže až teprv s Rickem vlastně dostal takový ten hype. Ale následně vidíme, že do Alexandrie přijel Negan. Jo, on přijel tam dřív pro ty zásoby, dostal se dovnitř, samozřejmě oni ho pustili. Tady dává facku tady té Olivy, kterou on trošku urazil. Jo, to vidíme tady. Ale nikoho nezabíjí, všechno je to v pohodě. Zjišťujeme, že vlastně Rick je na nějaký té misi, kde hledají ty zásoby, takže se Negan rozhodne vlastně zůstat v té Alexandrii, přes noc počkat na toho Ricka a vlastně nechává se ubytovat v nějakých těch domech a najednou k němu takhle dorazí Spencer, který mu řekne, že tam má někde kulečník, jo, takže ten Negan je hrozně moc přívětivý, chce si zahrát kulečník. A my zároveň tady vidíme už ten plán Spencera, kde on vlastně podněcuje Negana k tomu, aby vlastně
se zbavil Ricka, aby ho zabil. Říká mu o tom, že Rick je monstrum, že on akorát vlastně dělá ty problémy, že díky němu všichni umřeli a že to Spencer nejspíš zvládne líp. Jo, takže se tady vydávají takhle na takovou procházku k tomu Spencerovi. No a mezi tím ho Negan vlastně vykuchá, nabodne mu pěkně nůž do břicha a takhle ho pěkně vyhřezne. Tak, takže Spencer nás opouští. Udělal to proto, že prostě jako byl to, má Spencera za nějakýho sraba, za zrádce a tak dále, a tak dále. Takže vlastně Spencer je pryč. Teď tam vlastně přijíždí Rick s ostatníma a hned se vydává vlastně za Neganem a vlastně ho seřve a chci vědět, co se stalo. Tak a teď tady vlastně už dochází k takový trošku větší akci. Jo, my tady vidíme následně nějaký rozhovor právě mezi Rickem a Neganem. Negan má takový ty svoje klasické sračky, mluví tam o té své pálce, jo, o který říká, že by, kdyby to byla ženská, že by klidně vojel, nebo i by klidně vojel tu pálku. Jo, prostě takový ty svoje klasické keci o tom, o té důvěře, nedůvěře a tak dál a tak dál. Jo, následně řekne, až mě příště někdo požádá, abych tě zabil a dosáhl a dosadil na tvý místo jeho, tak mu možná vyhovím. A teď mi ukáž, co jsi přivez. Tak následně mu ukazuje ty zásoby a řekne mu, že vlastně v rámci, protože mu někoho zabil, tak si vlastně to všechno může nechat. Jenomže Rick je proti tomu, chce dodržovat dohodu, takže mu tu půlku dá. Takže Negan to všechno naloží a odjede z Alexandrie. Okamžitě běží Rick za Andreou, ať se Andrea připraví a jde na věž, že teď je ten pravý okamžik Negana zabít. Jo, takže ty se dávají tady na cestu, ta vyšplhává na věž, nebo vylejzává na věž a dochází tady k obrovský, nebo takový tý velký přestřelce. Tak, řidič Negana je mrtvej, dochází tam k nějakému konfliktu, jo, a my tady vidíme, že Rick míří na Negana a vlastně se ho ptá, znáš ten vtip o sráčovi, který vlezl s baseballovou pálkou do přestřelky. Následně vystřelí a dochází tady k vlastně závadě zbraní. A my zjišťujeme, že Rick byl celou dobu trošku v pasti, že Negan byl hodně dobře připravený, všude měl lidi se zbraněma. Jo, to, že zrovna teď Negan u sebe neměl zbraně, neznamená, že žádný nemají. A my tady vidíme, jak všude v okolí jsou připravení lidi se zbraněma, ostřelovači a takhle. Nevidíte, že jsou tady fakt jako maličkatý. Tak, pak je tady další nějaký rozhovor. Následně my vidíme toho Ježíše, který se vrací vlastně někde z opodál, jak zalejzá, už je hodně blízko tady toho konfliktu. A Negan má vlastně celou tu skupinku v hrsti, za tou zdí té Alexandrie. A my vidíme, že nějaký týpek právě je i na té věži u Andreji a vlastně chystá se jí zabít. Tak. Pak je tady nějaký pěsný souboj, jo, pak vlastně protože Andrea tam bojuje s tím týpkem, který ji vyruší, tak ona vlastně takhle zničí tu jeho baseballku, tu jeho Lucille. Ten je z toho samozřejmě hotový, protože to jako by mu někdo šáhl na ženskou. Jo, pak je tady prostě takovýhle nějaký konflikt právě Negana s tím Rickem. Jo. A následně právě vyhrává Negan. Jo, tady je, my vidíme i toho Karla nahoře na té zdi, ten právě střílel na ty lidi, jenomže oni teď zalehli a nejdou vidět. No a Negan právě vyzývá ty lidi, co jsou nahoře, že jestli chtějí, aby ty ostatní přežili, ty, co oni mají v zajetí, aby schodili toho Karla z té zdi a vlastně ho zabili. No, jenomže samozřejmě to nikdo neudělá, takže teď je taková těžká situace, jak z toho vlastně vylíst. Tady vidíme tu Andreu, která je vlastně hrozně, hrozně pobytá. Rick vlastně prosí Negana, ať nezabíjí toho jeho syna. Nechává si seřadit ty lidi, Negan. Jo, pak tady vidíme další
další souboje tý Andrej s tím týpkem, dochází tam i vlastně k nějakým řezným ranám a tak dál a tak dál. Je opravdu seřezaná pořádně a následně my vidíme, že někdo padá z věže. Samozřejmě Rick si myslí, že to je Andrea, protože je to ženská, že jo, je to slabá kopretina. A tady vidíme, jak je má pěkně Megan seřazený. Tak. No a co teď? Všichni přemlouvají toho Negana, ať je nezabijí, ale jemu to je samozřejmě všecko jedno. Protože samozřejmě on musí se nějakým způsobem pomstit. Ale v tu chvíli je tam Ježíš, který vlastně tu situaci trošičku vyřeší, trošičku naruší, začne se tam s někým prát. A v tu chvíli, jo, a dostává Negana do takhle vlastně do područí, respektive všechny přemůže a míří Neganovi na hlavu. Negan říká všem ostatním, aby sklonili zbraně a Ježíšovi říká, že si právě podepsal ortel smrti, kdežto v tu chvíli se tam přijeli vlastně ty, neříkám jednotky, ty ostatní lidi z toho Hilltopu a hlavně z království a vlastně dochází tam k dalšímu konfliktu, vidíme tady toho lva, nebo toho tygra, pak tady vidíme Ezekiela, jo, takže prostě se ta situace trošku narušila právě tady tím příjezdem. Negan se nějakým způsobem dostal z toho područí Ježíše a vlastně zdrhá, takže Negan samozřejmě přežil. Rick chce za nima pokračovat, pronásledovat je, aby je zabil, protože teď už vlastně znají, nebo vědí, že se ty komunity spojily. Ale Ezekiel říká, že prostě to není potřeba, že se seskupí a pořádně na ně právě zaútočí za chvíli, nebo za pár dní. Rick se vydává okamžitě k věži, kde vlastně vidí, že mrtvola není Andrea, ale nějaký ten týpek. Jo, vidíme tady vlastně, že Andrea přežila, ale je na tom hodně špatně. Je úplně seřezaná na cimpr campr. A nemůžou, tady vidíme Ježíše, který říká, že nemůžou uvěřit tomu, že přišli právě včas, jinak kdo ví, jak by to vůbec dopadlo. Ezekiel v tom vidí jakoby vítězství, že se blíží lepší zítřky. A pak tady vlastně doktorka ošetřuje všechny možný raněný. Andrea, ta se vlastně uzdravuje, zjišťuje, že od Ricka, že prostě jako všichni přežili, že teď Negan je trošku posraný, protože už asi něco tuší a říká, že jim to tam vypálí do základu, že se spojí a zaútočí na ně. Jo, pak tady následně vidíme, že zase Rick chce, aby jeho syn tam pěkně zůstal, zatímco ostatní budou bojovat, že to tam musí hlídat. No a pak tady trošku Ricka zjebe Ježíš, který mu řekne, že vlastně to on něco buduje, že on, kdyby umřel Rick, tak vlastně celá ta jejich akce by šla do kopru, protože on je takovej jako bůh, on je všecky někam vede a on vlastně vybuduje nějaký lepší svět. No a poslední stránka je o tom, jak Negan dává takovej proslov těm svým lidem a říká, že jdeme do války. Jo, to vidíme vlastně tady, tady to je na konci, ta poslední bublina, říká jdeme do války. Takže to byl tady ten díl a po tomhle tom dílu přichází dvojdíl, totální válka, vlastně s Neganem, pořádná akce, pořádná krvárna. Tohle takový sice trošku akčnější díl, ale pořád pohodička, ale úžasně se to čte. Kdybyste cokoliv měli, tak dejte vědět, mějte se pěkně a čau.